Naším posledním tématem, o kterém jsem si tady začal hovořit, nedokončil jsem ho, bylo automatické řízení anestezie jako určitého systému, který má proměnné dopravní zpoždění, a to z několika zdrojů. Jednak kvůli tomu, že to samotné šíření účinku anestetika má v sobě určité dopravní zpoždění, a jednak potom kvůli vyhodnocovací metodě, která pracuje vždycky s určitým úsekem EEG signálu. V principu nezískáme žádný údaj, čistě jenom na základě bodových hodnot v určité čase. Vždycky jsou tam podstatné tvary těch průběhů. A algoritmus je nejčastěji jediný používaným, který vyhodnocuje tyto průběhy, tak podle tvaru těch průběhů používá v jistém rozmezí proměnné délky toho okénka, se kterým pracuje, čili se dopravní zpoždění tam kolísá, a v tomto případě skokově, ještě z tohoto důvodu. My jsme si tady minule ukázali takzvaný farmakokinetický model, který je s tím spjat, který ukazuje, jakým způsobem se mění množství anestetika v organismu. A vy jste se s tím potom zabývali ještě na cvičení, čili já předpokládám, že kolega doktor Mrázek vám asi ten farmakodynamický model nějakým způsobem popsal. Je to tak, že jste si vyzkoušeli určité simulace, kde jste si to řízení simulovali, čili já už se s tím nebudu detailněji zabývat, jenom připomenu, že vedle toho farmakokinetického modelu, který jako takový je v podstatě jenom klasický lineární stavový model bez dopravního zpoždění, musíme ještě uvažovat, že samotná koncentrace anestetika v krvi bezprostředně neurčuje jenom už nějakým statickým vztahem, jaký je stav vědomí. Tam mezi tím účinkem na mozkovou kůru a stavem uspanosti či neuspanosti je ještě určitý dynamický vztah, který je možný zhruba aproximovat dynamikou prvního řádu, čili nějakou dynamikou tohoto typu, a při přesnějším měření, při nějakých srovnáváních toho, jak se to chová podle modelu a jak se to chová reálně, se zjistilo, že by tam ještě mělo být uvažováno určité dopravní zpoždění. A další dopravní zpoždění se tam pak objeví kvůli tomu vyhodnocování bispektrálního indexu, který závisí ještě na té koncentraci v tom myšleném kompartmentu účinku nelineární takzvanou Hillovou křivkou, která se dá přibližně linearizovat nějakým takovýmhle vztahem, protože v té pracovní oblasti, kde se během té anestezie pohybujeme, je tato křivka v podstatě lineární nebo velmi blízká linearitě, čili dá se aproximovat nějakým takovýmhle výrazem, který je lineární plus konstanta, čili jinak řečeno afinní. Lineární plus konstanta označujeme také termínem afinní funkce. A
s uvážením té doby vyhodnocování, plus ještě nějaké té dynamiky přímo v tom organismu, v té mozkové kůře, dostaneme pak model ve tvaru lineárního systému se zpožděním. Čili vy jste si tohleto odvodili už s minulým panem doktorem Kráskem, zkusili jste si určité simulace a jakým způsobem se to chová. Já k tomu doplním ještě nějaké ukázky z experimentů, tak jak byly reálně provedeny na pacientech v rámci klinických pokusů. A v rámci těch klinických pokusů samozřejmě platí, že je snahou zaručit co největší bezpečnost. Vzhledem k tomu, že varianta při experimentu pacient zemřel, by asi nebyla pro nějaký další vývoj systému pro automatické řízení anestezie příliš povzbudivá. Čili z tohoto důvodu a vycházeje z těch vlastností smyslů a prediktorů, které jsme si tady popsali, čili potenciálně velmi slušné zlepšení kvality regulace, nicméně zaplacené tím, že to dopravní zpoždění musí být přesně známo, čili poměrně malý stupeň robustnosti, tak z toho vyšlo, že se většinou ty experimenty reálné, nikoli simulační, snažili používat spíše PI regulátor, který, jak víte, je z tohohle hlediska bezpečnější. Sice ta kvalita regulace není úplně ideální, ale nehrozí tam tak velké nebezpečí, že když se dopravní zpoždění změní, tak se celý regulační obvod destabilizuje. Čili tady máte ukázku jednoho klinického experimentu. Vidíte, že s tím PI regulátorem to v tomto případě v zásadě vzato fungovalo. Nepočítaje tady poněkud problematický počátek, kde vlastně ta hodnota BIS poklesla poměrně výrazně. A tady pak máte takové oscilace, které pak končí v okamžiku, když se ten pacient začne nějak probouzet. A tady máme jim odpovídajícně kolísající přísun toho propofolu do organismu. Tady máme příklad druhého experimentu, kde byl ten regulátor s obdobnými parametry použit na druhé pacientovi, který v pozici řízeného systému měl parametry malinko jiné. Čili tady vidíte, že to nastavení vedlo na chování v podstatě na mezi stability. Tady vidíte naprosto nádherně ustálené myty. Nicméně tomu požadavku, aby se ten pacient udržel v rozmezí někde 40 až 60, to v podstatě vyhověl. Přičemž tady je důležité si uvědomit také, že to, že tady máme takhle ustálené kmity, že to vypadá v podstatě jako mez stability, tak
vzdálené kmity dostali, kdybychom si to vyzkoušeli v lineární simulaci, protože my tady máme poměrně výrazně nelineární funkci, tu Hillovu křivku, která zároveň funguje svým způsobem jako určitá saturace. Stejně jako, že se pak výrazně zakřivuje na těch okrajích, stejně jako tady máme samozřejmě omezení na minimální a maximální hodnotu té infuze, čili máme tady vlastně další saturační nelinearitu. Ta infuze může být nejméně nulová, nemůžeme to z toho organismu nějakým způsobem odčerpávat zpátky a má nějakou mezní hodnotu, která nevím teďka nazpaměť kolik je, čili je klidně možné, že v té lineární simulaci bychom tady dostali nestabilní chování. Vlastně stabilizují až tyhle, nebo omezí tu amplitudu na konečné hodnotě až ty nelinearity. O něčem podobném jsme se bavili kdysi dávno v prostředcích automatického řízení, když jsme si ukazovali metodu Ziegler-Nicholse a řekli jsme si, že tato metoda je teoreticky vzato naprosto jednoznačná v tom smyslu, že existuje právě jedno jediné kritické zesílení, při kterém nám to kmita netlumenými kmity. Fakticky ale, když se tam pak zařadí ty saturační nelinearity, tak se zjistí, že ta metoda je poměrně dost necitlivá, že dá netlumené kmity pro velmi široký rozsah kritických zesílení. Tak, čili tohleto, že se tady objeví tyhle ty problémy s těmi značnými oscilacemi u některých pacientů, samozřejmě může vést k myšlence použít Smithův prediktor, který by pak byl zapojen asi takovýmhle způsobem, čili řízený systém s tou infuzní čerpadílkem, pacientem a tak dále. A kolem toho Smithův prediktor, který by mohl pracovat buď přímo s tím modelem čtvrtého řádu, anebo tady použili aproximaci prvního řádu plus dopravní zpoždění. A nejdřív si to jak si vyzkoušeli to, že ty parametry pacienta mají správně identifikovány tím, že si vyzkoušeli, že teda reálná odezva na pacientovi a simulovaná odezva s PI regulátorem jim prakticky splynou, tak jak to na tom horním obrázku. A tady je pak ukázáno, jakým způsobem se ty odezvy daří zlepšit, pokud se použije Smithův prediktor. Čili vidíme, že to kolísání po určitém počátečním náběhu se omezí vlastně na nulu. Tady to naprosto nádherně drží tu žádanou hodnotu 50. Má to drobný problém, že vám tady nemůžu ukázat žádný průběh, který by byl s pacientem. Čili přestože ty simulované průběhy vypadají takhle optimisticky, tak jsem zatím nenarazil na klinickou studii, která by se to odvážela vyzkoušet. Prostě možná jim to taková někdy objeví, prostě ten Smithův prediktor je malinko dvojznačný z
komunikace tím, že zlepšení může okamžitě zmizet, když se dopravní zpoždění změní. A v případě, když se jedná o technický systém, tak se to ještě, dejme tomu, dá nějak zachránit třeba, pokud to není něco bezpečnostně kritického. Pokud je to pacient, tak tam se toho zatím nikdo neodvážil. Čili to pak jsou ještě průběhy, když se to doplnilo jakousi adaptací a tak dále. Je to také hezké, ale zase je to průběh simulovaný. Dokonce se zkoušely i takové varianty složitější, kdy se s tím smyslovým prediktorem ještě zkombinoval určitý typ MPC regulátorů, doplněný ještě o průběžný odhad toho zpoždění na základě měření autokorelační funkce vstupu a výstupu. Nicméně i tady si zatím odzkoušeli, že to dopravní zpoždění se jim daří dobře odhadovat, ale klinicky nevyzkoušeli ani tyhle ty rozšířené varianty. Čili tohle jako ukázka systému s dopravním zpožděním z té oblasti biomedicínské, dejme tomu. A teďka, protože vy jste si to na cvičení ukázali čistě v simulaci a v podstatě jste to viděli, jak se to asi chová u různých pacientů, tak než se ještě dostaneme k některým dalším aplikačním oblastem smyslova prediktorů a souvisejících věcí, tak abyste měli na dnešní cvičení rozumné téma, tak se tady, a nemusel vám to kolega Mrázek říkat, tak se tady podívám na jednu teoretičtější otázku a tím je, jakým způsobem se tyhle ty struktury pro řízení systému se zpožděním, zejména pak ten smysl prediktor, modifikují, pokud chceme řídit tzv. Mnoharozměrové systémy, čili systémy, které mají větší počet vstupů a výstupů. Ta terminologie je v češtině malinko neustálená, hovoří se o mnoharozměrových systémech, hovoří se o více parametrové regulaci, asi by se daly najít ještě nějaké jiné termíny, čili svým způsobem nejjednodušší je používat třeba tu anglickou zkratku mimo systémy, multi-input, multi-output. To je pak sice možná jazykově neúplně hezké, ale je to přinejmenším jednoznačné. A nejdřív se podíváme na to, jak se ten smysl prediktor dá vůbec použít. My jsme si ten smysl prediktor pro ten jednorozměrový nebo jeden vstup, jeden výstup případ nakreslili v té základní podobě, kde byly dvě zpětné vazby. Jedna byla z nezpožděného výstupu soustavy, druhá pak byla od rozdílu mezi, teda z nezpožděného výstupu modelu, druhá pak byla z rozdílu mezi výstupem soustavy a výstupem modelu. A tohleto schéma
mělo tu výhodu, že bylo poměrně principiálně průhledné, bylo jasné a snadné vysvětlit, proč tam ty zpětné vazby jsou. A v průběhu výkladu jsme si toto základní schéma překreslili ještě asi do dalších 2 podob. Čili mimo jiné jsme si ho také překreslili do této podoby a tato podoba má tu výhodu, že ji lze v principu použít, i když je tam větší počet vstupů výstupů. Tam tu základní podobu, aby bylo jasné, co vlastně tou základní podobou myslím, tak tady někde mám tohle, čili tohle to je vlastně ta základní podoba toho smyslu a prediktoru a tu jako takovou nemůžu pro vícerozměrový případ použít, protože to, co jsem si mohl udělat, když tady byl jeden výstup, čili takhle si šáhnout, takhle si pak šáhnout sem, roztrhnout si to, tak jakmile tam mám větší počet vstupů a výstupů, tak to nemohu provést, protože tam pak můžu mít různá zpoždění a je s tím vůbec řada problémů. Nicméně, pokud použiju ten způsob překreslení, tak mě v tom principu nic nebrání. Jediný rozdíl bude v tom, že tady budou nikoliv přenosy, ale budou tam takzvané přenosové matice. Já si nejsem úplně jistý, jestli jste se s přenosovými maticemi nějak výrazněji setkali, nebo jestli používám, když řeknu přenosová matice, tak používám pojem, který je jasný, nebo no tak dejme tomu, že asi jste se s tím setkali na AŘI, asi jste se s tím setkali na mechatronice. Asi ne. Tam si nejsi Možná, když já koukám, že si vzpomenem, ale asi ne. Ono to samozřejmě není nic zvlášť světoborného ani komplikovaného. Neznamená to nic jiného, než že když máme systém, který má větší počet vstupů a větší počet výstupů, tak když bych to tady napsal třeba pro 2 vstupy a 2 výstupy, tak když jsme v oblasti lineárních systémů, a jiné teďka neuvažujeme, protože to bychom pak nemohli ani mluvit o přenosech a podobně, ty nejsou definovány pro nelineární systémy, tak v těch lineárních systémech platí ten oblíbený princip superpozice, čili když si vemu výstup y1, tak mezi tímhletím výstupem y1 a vstupem u1 je nějaký přenos, čili když já měním vstup u1, tak se mě to přes nějaký přenos promítne na ten výstup y1. A obecně se mě samozřejmě na ten výstup y1 promítne i ten druhý vstup přes nějaký přenos, který si označím U2. Čili já si můžu napsat, že obecně za to jsou ty výstupy těch
každý z jednotlivých výstupů vždycky závislý na obou vstupech, na všech vstupech přes nějaké dílčí přenosy, jejichž konečné účinky si můžu takhle sečíst. A protože psát to v této podobě by zejména, kdyby ještě byl větší počet těch vstupů a výstupů, bylo nepřehledné, tak si to prostě sloučím do matice. To znamená, zavedu si vektor y, který bude y1, y2, zavedu si vektor u a zavedu si potom přenosovou matici, do které dám všechny ty dílčí. A pak si můžu vztah mezi vstupem a výstupem zapsat formálně vzato stejně, čili jako P krát U, ale P je teďka přenosová matice a Y a U jsou vektory. Je triviální zjistit, že tohleto P krát U, když roznásobím, tak dostanu právě tyto rovnice. Pokud pak budete pracovat s nějakými mnoharozměrovými systémy v Simulinku, tak tam si to budete obvykle takovýmhle způsobem rozepisovat, čili ta struktura vlastně vznikne, takže y1 bude nějakým součtem těchto dvou přenosů, y2 bude zase tímhletím součtem, ale pro odvozování a teoretické úvahy je příhodné si to napsat takhle. A tím budou ty zápisy pro mnoharozměrové systémy v principu vypadat formálně stejně jako pro ty systémy s jedním vstupem a výstupem. Bude tady vlastně jenom jeden jediný rozdíl, co nám tady nepůjde, na čem nám bude záležet, na čem nám předtím nezáleželo. Jaká tady bude omezení? Pardon? Stejný zpoždění, že by měli mít systém. Takhle, bude tady samozřejmě problém ještě co s tím zpožděním, tomu se dostaneme, ale jinak obecně, když bychom se bavili o těch mnoharozměrových systémech, tak formálně za to je to P krát U, stejně jako to bylo P krát U v situaci, kdy tohleto P byl prostě jeden přenos. Ale... S nějakou stabilitou? Tak otázka stability té matice bude další věc, ale čistě formálně z hlediska matematických operací, co tady nepůjde, s tím bychom mohli mít problémy, když tady máme jednu matice. Bude tady problém s dělením a problém bude s komutativností. Že? Tam jako, jestli jsem napsal P krát U nebo U krát P, bylo naprosto jedno. Tady to najednou jedno není a stejně to pak samozřejmě není jedno u jakýchkoliv složitějších operací, když třeba budu dávat několik těch matic za sebou, když budu třeba dělat přenos uzavřeného regulačního obvodu a podobně, tak pořád musím mít na paměti tyhle ty dvě věci, že to je sice formálně prakticky stejné, ale s tím omezením, že nemůžu dělit, musím tam používat ty inverzní matice
imperativní, nemůžu si přehazovat pořadí, čili tím se mě to malinko komplikuje, ale jinak je to skutečně podobné. Tohleto schéma je v principu zcela identické. A když jsem si tohleto schéma takhle kreslil pro ten smyslův prediktor s jedním vstupem a výstupem, tak tohleto plno, ten nějaký nominální nebo modelový přenos, byl prostě přenos řízené soustavy ve tvaru přenos bez zpoždění krát dopravní zpoždění. A tohleto gno byl přenos, ze kterého jsem si to dopravní zpoždění vyvodil pryč a zbyl mě pak jenom ten zbytek bez zpoždění. Tady je to malinko složitější, protože je otázka, jak jako to dopravní zpoždění vlastně vyhodím pryč. Já můžu mít v každém z prvků té přenosové matice můžu mít dopravní zpoždění v principu odlišné. A jak to pak dát pryč? Čili tady z tohoto hlediska rozlišíme několik případů. Ten úplně nejprimitivnější a nejjednodušší případ nastane, když by to dopravní zpoždění ve všech těch prvcích té přenosové matice bylo stejné. To je pak v celku sympatický případ. Já si můžu tu přenosovou matici napsat, že to je prostě nějaká přenosová matice GNO, která obsahuje racionální lomené funkce, čili něco, co je bez zpoždění. A k tomu tyhle ty prvky E na minus SL, čili ta jednotlivá dopravní zpoždění. A v tomhletom případě si pak můžu napsat výrazy pro jednotlivé veličiny v tomhletom regulačním obvodu, vlastně podobně, jako jsem si to psal u těch jednorozměrových systémů, čili tuhletu zpětnou vazbu YP si můžu vyjádřit jako P krát U plus PD krát poruchová veličina plus GN krát U a tadyhle mám minus PN krát U, což se mě pak v tom jmenovitém případě, když P a PN je totéž, a toto se odečte, zredukuje do téhleté podoby. A jelikož U je vlastně C krát regulační odchylka, nebo rozdíl mezi 2TV a YP, a tak dosadím-li si za U, dostanu tento výraz zde. A tady pak si můžu dát výrazy z YP nalevo, ostatní na pravou stranu. Dostanu tento vztah. A abych si tady vyjádřil tu predikci, tu prediktivní zpětnou vazbu, tak to musím nikoliv vydělit touto závorkou, ale vynásobit to maticí k této závorce inverzní, čímž dostanu výraz zde a vzhledem k tomu, že to Y je pak teďka vlastně přenos této větve krát 2TV minus YP plus ještě případně poruchy. Vyjádřím si Y tímto způsobem a
nakonec po už víceméně formálních matematických úpravách dostanu pro výstup y tento vztah. A tady vidíme, že tady máme tuto inverzní matici a jí odpovídající charakteristická rovnice je rovnicí čistě bez zpoždění, figuruje tam jenom to Gn a to dopravní zpoždění je tady, čili v tomto případě dosáhneme dokonalé kompenzace dopravního zpoždění v tom smyslu, že to dopravní zpoždění se tady v tom, co tady je, by bylo ve jmenovateli, co teďka odpovídá té inverzní matici a tomu odpovídá teda ten determinant, tak to dopravní zpoždění neobsahuje. Čili z tohoto hlediska je ta kompenzace dopravního zpoždění dokonalá. Ve jmenovitém případě, stejně jako tomu bylo u jednoho vstupu a jednoho výstupu. Na rozdíl od těch případů od té situace systému s jedním vstupem a výstupem se tady objeví ještě jeden zřetel, který budeme mít na paměti a který u těch jednorozdílových obvodů nehrál roli, a tím je takzvaná autonomnost toho regulačního obvodu. Tohle je velmi důležitý pojem, který se u těch mnoharozměrových regulačních obvodů vždycky nějakým způsobem vyhodnocuje. A znamená to v podstatě to, že obecně za to, když mám nějakou regulovanou soustavu, která má více akčních a více regulovaných veličin, tak když ten návrh provedu tím nejjednodušším způsobem, čili třeba si pro každou regulovanou veličinu dám oddělenou jednoduchou regulační smyčku, tak když změním žádanou hodnotu jedné regulované veličiny, tak se nám obvykle změní přinejmenším v průběhu toho dynamického děje všechny ty regulované veličiny. Ukážete si to na cvičení, kde si vyzkoušíte regulaci takové jednoduché destilační kolony s PI regulátorama nejprve čistě jednosmyčkově. A tenhle ten jev, nebo tohleto chování, je v podstatě nežádoucí, protože my bychom chtěli, aby když změníme jednu žádanou hodnotu, tak aby se změnila právě jenom ta regulovaná veličina, kterou jí měníme, a ostatní, aby zůstaly naprosto v klidu, aby zůstaly nepohnuty během toho dynamického děje a nijak se neměnil. Tomuhletomu jevu, nebo této vlastnosti regulačního obvodu říkáme autonomnost, čili mnoharozměrový regulační obvod je autonomní, když změna jakékoliv žádané hodnoty ovlivní vždycky jenom tu regulovanou veličinu, k níž ta žádaná hodnota patří, a žádnou jinou. Čili tohle je autonomnost regulačního obvodu. Pokud byste si k tomu četli nějaké anglické texty, tak tam jenom podotýkám, že anglická regulační terminologie nepoužívá tenhle ten pojem
rozvazbený regulační obvod, nebo tak nějak. Kdybyste si tam doslova přeložili, jak si máme nějaký autonomous kontrolu, tak by Angličan nevěděl, o čem je řeč. Pojem autonomnosti se prostě nepoužívá tam. To decoupling má stejný význam, ale malinko jinak, si to malinko jinak. A takhle se to může říct na slovní rovině. Otázka je, jak to nějak jednoduše matematicky formulovat, dejme tomu, řekl jsem si, co to je autonomnost, vím, co to je autonomnost, a chci si navrhnout regulační obvod tak, aby autonomní byl, čili bych tu skutečnost, že každá žádaná hodnota ovlivní jenom tu veličinu, k níž se vztahuje, potřeboval nějak formulovat matematicky. To se dá naštěstí formulovat celkem jednoduše. Pokud si udělám přenosovou matici uzavřeného regulačního obvodu, což v tomto případě je vlastně tato matice takhle spočtená, že jo, vidíte, když se tady na to podíváte, tak vidíte, že to je vlastně klasický vzoreček pro přenos uzavřeného regulačního obvodu, až na to, že je tam ta inverzní matice, protože matice mi nelze dělit, jinak je to stejné. A když si to teďka napíšu, že teda to y se rovná nějaká matice, označím si třeba, já nevím, GVY krát dvojité V, budu tím myslet přenosovou matici uzavřeného regulačního obvodu, tak budu-li aby mě každý prvek tohoto vektoru žádaný hodnot, a to budu třeba psát zase pro dva rozměry, ovlivňoval vždycky jenom k tomu přináležející regulovanou veličinu, tak jakou vlastnost bude muset mít tato přenosová matice, to už možná není tak těžké rozpoznat. Musí to být diagonální matice, čili tady musí být nějaké GVY1,1, čili tyhle ty diagonální prvky musí být nenulové, naopak všechny ty mimodiagonální prvky musí být nulové. Tohle to je ideální případ, tady vlastně změním-li dvojité V1, změní se mě pouze y1, změním-li dvojité V2, změní se mě pouze y2 a ta první regulovaná veličina se ani velmi často nejsem reálně schopen takového dokonalého rozvazbení dosáhnout, takové dokonalé autonomnosti, čili se často spokojím s takovou omezenější podobou téhleté autonomnosti, kdy požaduji autonomnost pouze v ustáleném stavu. Čili
akceptuju třeba, že změna jedné žádané hodnoty mě během toho dynamického děje ovlivní i ty ostatní regulované veličiny, ale samozřejmě chci, aby, když tam proběhne nějaký ten přechodový děj, tak aby se ty ostatní regulované veličiny vrátily zase na ty své žádané hodnoty, aby se neodchýlily trvale. Tahle ta autonomnost v ustáleném stavu, ta je v podstatě nezbytná k tomu, aby ten regulační obvod vůbec rozumně fungoval, protože kdyby nám změna jedné žádané hodnoty měla natrvalo odchýlit ty k ní nenáležející regulované veličiny od jejich žádaných hodnot, tak to by byl poměrně špatně fungující obvod. A v takovémhle jednodušší podobě té autonomnosti budeme tenhle ten požadavek diagonality, čili požadavek na to, aby ty mimodiagonální prvky byly nulové, klást nikoliv na přenosovou matici, ale budeme to klást na jakou matici, nebo jaká by to asi byla matice, o které bychom tuhletu diagonalitu vyžadovali. Když chceme, aby to bylo autonomní aspoň v ustáleném stavu, tak to bude matice, ve které budou tam statické zesílení. Čili tady třeba mohou mít nějaké přenosy, ale musí to být nějaké přenosy, které mají statické zesílení nulové. Čili pokud bych tady třeba na této pozici 1, 2 měl, já nevím, třeba takovýto přenos tohoto typu, tak bych mohl říct, že to sice není autonomní z hlediska dynamických dějů, ale bude to autonomní regulační obvod při nejmenším v tom ustáleném stavu, protože to k tomu přináležející statické zesílení bude nulové. Čili tohle je ten pojem autonomnosti, důležitý pojem z oblasti těch mnoharozměrových systémů. A pokud se podíváme na tuhletu přenosovou matici, tak můžeme celkem jednoduše dojít k závěru, že tady není nijak garantováno, že ten regulační obvod bude autonomní, protože tady z ničeho neplyne, proč by tato přenosová matice musela být zrovna diagonální. Jediná situace, kdy si můžeme říci, že se to bude k diagonalitě blížit, by byla, kdyby zesílení tohoto regulátoru C, přičemž ten regulátor C, co to vlastně je za regulátor? To je regulátor ve struktuře toho smyslova prediktoru a v situaci, kdy máme mnoharozměrový smyslův prediktor, tak to C je zase určitá přenosová matice, která bude vypadat tak, že tam budou vlastně na té diagonále takhle, tady bude nějaké R01, T1, R02, takovéhle PI regulátory. Čili takhle bude vypadat ta matice C a kdybychom to, ta matice C bude samozřejmě diagonální, protože tam vždycky každý
z těch dílčích PI regulátorů pracuje s tou svojí regulační odchylkou té své regulované veličiny, s níž pracuje. A kdybychom teďka uvažovali, že tato zesílení budou konvergovat k nekonečnu, tak můžeme tuhletu jednotkovou matici vlastně zanedbat, čili dostaneme přenos G krát C krát G krát C na méně z první, což nám dá jednotkovou matici a jednotková matice je samozřejmě diagonální. Čili v tomto speciálním případě bychom dostali autonomní regulační obvod, jelikož samozřejmě zesílení regulátoru reálně za to nikdy nebude k tomu nekonečnu směřovat, vždycky bude mít nějakou konečnou hodnotu, tak můžeme říci, že ten regulační obvod se smyslovým prediktorem nebude obecně vzato nikdy dokonale autonomní. Nicméně v tomto speciálním případě bude mít aspoň tu příjemnou vlastnost, že když budu zesílení těch regulátorů zvětšovat, tak se budu té autonomnosti blížit. Čili zvětším zesílení těch jednotlivých PI regulátorů, relativně tím potlačím vliv, které mají ty ostatní žádané hodnoty na ty regulované hodnoty, které k ním nenáleží. Čili takhle bychom mohli postupovat, pokud by ta dopravní zpoždění ve všech prvcích té přenosové matice byla stejná. A pak teda můžeme uzavřít, že ten Smithův regulátor nám bude schopen dokonale kompenzovat zpoždění v tom smyslu, že ta přenosová matice bude bez zpoždění a bude nám schopen dosáhnout autonomnosti alespoň jaksi jako určitého teoretického mezního případu, když budeme zvětšovat zesílení, budeme se k té autonomnosti blížit. Nicméně situace, že by všechna dopravní zpoždění byla stejná, celé té přenosové matice, je spíše jenom teoretická, než nějak reálně dosažitelná možnost, nebo obvykle to, co dostaneme jako model řízeného systému, nebude mít tuto vlastnost. Obvykle budou ty jednotlivé prvky přenosové matice mít dopravní zpoždění různá. A v tomto případě už se ta věc stává komplikovanější. Čili tam pak vzniká otázka, co teda vlastně ta matice Gn v této struktuře má být. Tady to bylo jasné, tady jsme z toho prostě vytkli to dopravní zpoždění, takhle jsme si ho napsali a to, co nám zbylo, bylo Gn. V situaci, kdy tohleto nejde, tak první možný přístup je takový, že já si prostě vytrhám dopravní zpoždění ze všech prvků matice, čili vezmu si přenosovou matici napsanou bez zpoždění, kde prostě všechna dopravní zpoždění budou pryč. A
matici si řeknu, že ta matice je GN a dám ji semhle sem. Když takhle budu postupovat, tak ten přenos uzavřené regulační smyčky, který takhle dostanu, bude zase mít stejnou charakteristickou rovnici, kde bude figurovat tato matice Gn. A jelikož ta matice Gn bude bez zpoždění, tak budu zase mít to dopravní zpoždění dokonale kompenzováno. Nicméně nastane mě tady ten problém, že ten zpětnovazební signál Epsilon P už nebude dokonalou predikcí budoucích hodnot a také mně vznikne problém s tím, že ten regulační obvod už nebude konvergovat k autonomnosti ani pro narůstající zesílení těch PI regulátorů, nebo teda těch PI regulátorů, protože už nebude možné si z toho takhle prostě jenom to dopravní zpoždění vytknout. A já dostanu, že pro zesílení regulátoru narůstající k nekonečnu bude ten uzavřený regulační obvod popsán tímto vztahem a tím, že vlastně už není možné si říci, že Pn je Gn krát E na minus SL, kde pak teda to Gn krát Gn na minus první by se nám vyrušilo a dalo jednotkovou matici, tak už nám ten součin nedá jednotkovou matici, nedá obecně ani diagonální matici, čili já tady pak dostanu situaci, kdy budu-li zvyšovat zesílení PI regulátorů jednotlivých, tady v té matici C, tak se mě chování toho regulačního obvodu z hlediska autonomnosti může i zhoršovat. Což není úplně žádoucí chování. Čili já v okamžiku, kdy mě na tom, abych byl té autonomnosti přinejmenším blízko, záleží, tak budu postupovat tak, že obětuju požadavek na dokonalou kompenzaci dopravního zpoždění, tak, abych tímhletím obětováním tohoto požadavku získal přinejmenším takovou tu nedokonalou autonomnost v tom smyslu, že se k té autonomnosti asymptoticky blížím, když zvětšuju zesílení regulátoru. A ten postup bude takový, že budu nejprve předpokládat, že v rámci té přenosové matice bude to dopravní zpoždění, teďka myslím přenosovou matici té řízené soustavy, že bude to dopravní zpoždění na té hlavní diagonále vždycky to nejmenší. Tenhle ten požadavek může se na první pohled zdát jako umělý požadavek, proč by mělo být právě to zpoždění na hlavní diagonále to nejmenší. A ono to samozřejmě obecně vzato nemusí být pravda, nicméně
řadě případů to pravda bude, a to z následujícího důvodu. Ta přenosová, pokud bych uvažuji teďka přenosovou matici soustavy, čili zase v tom případě čili ta přenosová matice je pro dvojrozměrný případ napsání jak takhle. Notabene, jak na to je vidět? Nám nemám rozsvítit, nebo je to dost temno, nebo je to lepší takhle? Jo, tak, když tak mi řekněte. Tak tady mě obecně, pokud ta matice tady má takhle obecně nenulové prvky, tak mě kterákoliv akční veličina vždycky ovlivňuje obě ty regulované veličiny. Čili u těch mnoharozměrových regulačních obvodů se vedle toho pojmu autonomnosti objevuje také další problém nebo další úloha k řešení, která u těch jednorozměrových obvodů odpadá. A tím je vůbec otázka spárování těch akčních a regulovaných veličin, protože tím, že mě většinou jedna akční veličina ovlivňuje buď více nebo všechny regulované veličiny, tak je otázka, jestli třeba budu zrovna touhletou veličinou měnit y1 nebo y2, jak si to spáruju dohromady. A v řadě případů si to skutečně můžu i alternativně volit, čili mohu si jaksi říci, že tohle bude akční veličina pro tuhle regulovanou, anebo si to říct obráceně. A většinou se samozřejmě snažím o to, abych to spárování provedl tak, že vždycky ta regulovaná veličina bude na tu svou akční veličinu reagovat co nejrychleji, čili s minimálním dopravním zpožděním a pokud možno samozřejmě i s minimálními časovými konstantami a zároveň samozřejmě také s nějakým rozumným statickým zesílením. Nevolil bych také nějaké spárování, kde to statické zesílení mezi akční a regulovanou veličinou je strašně malé. A pokud takovéhle spárování provedu a budu se řídit tím kritériem, které je rozumné a přirozené, že dopravní zpoždění mezi akční veličinou a jí odpovídající regulovanou veličinou by mělo být pokud možno co nejmenší, tak samozřejmě dostanu potom přenosovou matici v té podobě, že to zpoždění na diagonále bude vždycky v rámci toho řádku to nejmenší. Protože pak si to samozřejmě napíšu, že to y1, u1, u2, to jsou už abstraktní jména, za kterými se skrývají nějaké fyzikální veličiny. A když už si to takhle napíšu, takhle abstraktně označeno, tak samozřejmě u1 si označím tu akční veličinu, kterou jsem si vybral ke změnám y1 a tím pádem mě pak vznikne přenosová matice, kde na té hlavní diagonále budou minimální zpoždění vždycky v rámci toho příslušného řádku to nejmenší. Čili tenhle ten předpoklad
je celkem rozumný a v řadě případů splněný. Samozřejmě, že mohou nastat a nastávají situace, kdy mě nějaké další zřetele zabrání tomu, abych to takhle volil, to prostě nejde a pak tady ty minimální dopravní zpoždění nemá. Nicméně, když bych teďka předpokládal ten příznivý případ, že to takhle mám, čili vždycky to zpoždění na diagonále je v rámci toho příslušného řádku to nejmenší, tak si můžu vytvořit diagonální matici L, která bude konstruována tak, že to zpoždění L1, teďka označené už jenom jako L1, bude na ten prvním prvku diagonály a tak dále, čili v podstatě si tam jakoby do té matice L vytrhám ta diagonální zpoždění a pak si zavedu matici GF, která bude s tou původní přenosovou maticí P spjata tímto vztahem. A tato matice GF bude teďka vypadat takovým způsobem, že bude mít dopravní zpoždění, které budou vlastně vždycky zpoždění toho příslušného prvku minus to diagonální zpoždění. Můžeme si to ukázat na nějakém případě numerických hodnot, aby to bylo zřejmější. Řekněme, že bych měl třeba přenosovou matici Pn, která by měla, tady budu psát nějaké přenosy, pač tady nám nezáleží ještě na tom ostatním. Čili řekněme, že by ta přenosová matice soustavy vypadala tak, jako je to tady. Jo, co tady píšu tak kraviny. Tady musí třeba tam dál. Tak, čili tohle je matice, která vyhovuje tomu předpokladu. Dopravní zpoždění na té hlavní diagonále jsou ta nejmenší, vždycky v rámci příslušné řádku. A ta matice L potom vypadá takhle. Ano, tam nám říká si opravdu rozsudky. To je jako to lepší, ne? Bude to horší. Čili takhle vypadá ta matice L a ta matice
matice GF bude potom vypadat tak, aby teda platilo, že L krát GF rovná se tamhle tomu, čili ta bude mít tady prvek G1, 1, když dáte L krát GF, tak dostanete právě tamhle to. Je z toho také zřejmé, proč je tady potřeba ten požadavek, aby na hlavní diagonále bylo to dopravní zpoždění nejmenší, protože já bych si samozřejmě klidně mohl tohleto udělat, i kdyby ten předpoklad nebyl splněn. Prostě udělal bych si matici L, kam bych si takhle hodil ta zpoždění z té diagonály a zkonstruoval bych si matici GF tak, aby mě platilo, že L krát GF je Pn. Nicméně měl bych pak problém, že některá z těchto dopravních zpoždění by nebyly dopravní zpoždění, ale predikce. A tím pádem by ta matice GF byla fyzikálně nerealizovatelná v tom tvrdém slova smyslu, nerealizovatelné jsou anticipativní systém. Tak, čili já si teďka takhle vytvořím tu matici GF a tu matici GF dám na místo té matice GN, čili v této struktuře, tak jak je tady nakreslená, tak tady se mě na místo té matice GN objeví matice GF, což bude mít dva důsledky. Ten první důsledek nebude úplně skvělý, protože ta charakteristická rovnice bude pořád, tohle je odvozeno pro tu strukturu obecně, bez nějakých dalších předpokladů, čili ta bude pořád teda tenhle ten determinant jednotková matice plus GNC, kde teda to GN bude teďka GF a to GF bude obsahovat dopravní zpoždění, čili ta dopravní zpoždění nebudou tím smyslovým prediktorem kompenzována plně, ale jenom částečně. Částečně proto, že ta dopravní zpoždění v té matici GF jsou menší. Tady vidíte tu původní matici PN, tady je pak ta matice GF, čili ta dopravní zpoždění tady jsou menší tím, že jsme vytrhli ta diagonální. Nicméně určitá tam jsou, čili okamžitý závěr je, že ta kompenzace dopravního zpoždění, která nám u jednorozměrového smyslu a prediktoru umožnila zvětšovat vlastně zesílení regulátoru na hodnoty, nejaké bychom to mohli dát bez toho, že by tam jakékoliv zpoždění bylo, při nejmenším. Teoreticky při dokonalé shodě skutečného a modelového zpoždění, tak tato vlastnost tady už nebude, ta kompenzace bude jenom částečná. Nicméně druhý důsledek bude pozitivní, protože když si teďka vezmeme přenos uzavřeného regulačního bodu s tím, že tam teda je to GF místo GN, budeme předpokládat, že zesílení regulátoru konverguje k nekonečnu
tak se nám zase tohleto, ta jednotková matice, to ičko, stane relativně bezvýznamným, čili můžeme ho zanedbat. Tady pak bude součin PNC plus GF krát C na méně první. To C a C na méně první se nám vyruší. Zbude tady toto. A jelikož platí, že Pn je L krát GF, tak se nám to G krát GF na minus první vyruší. Stane se z toho jednotková matice a tady budeme mít L krát dvojité V. A jelikož to L je z principu své konstrukce diagonální matice, tak nám to bude konvergovat k diagonální přenosové matici, čili dostaneme tady regulační obvod, který sice nebude autonomní dokonale, nicméně při zvyšování zesílení regulátoru se nám bude k té autonomnosti při nejmenším blížit. Ale samozřejmě, že zas pro to zvětšování zesílení regulátorů tady budou existovat tvrdší limity, protože to dopravní zpoždění jsme nekompenzovali dokonale a to nám tam bude pak samozřejmě hrát roli omezujícího činitele. Otázka je nyní, co dělat v situaci, kdy to dopravní zpoždění na té hlavní diagonále není to nejmenší. A v tomto případě je jednou možnou variantou použít strukturu, která je označována tady, která se někdy označuje jako nějaký zobecnělý kompenzátor vícenásobného dopravního zpoždění. A myšlenka tohoto kompenzátoru je velmi jednoduchá. Já si sem ještě přidám matici H, kterou si vlastně zvýším trošku ty stupně volnosti toho obvodu a tou maticí vynásobím přenos toho uzavřeného, té řízené soustavy, čili dám to vlastně do série s ní, tak, abych ty dopravní zpoždění v mimodiagonálních prvcích té matice P zvětšil takovým způsobem, aby nyní ta dopravní zpoždění tohoto celku Pn krát H byla na té diagonále co nejmenší. Nebo ta nejmenší. Čímž samozřejmě dosáhnu do jisté míry ambivalentního důsledku, protože můžu pak použít ten návrhový postup, protože ta diagonální zpoždění budou nyní minimalizovány, budou nyní nejmenší, ale vlastně za tu cenu, že do těch mimodiagonálních prvků vlastně vnesu zvýšené zpoždění, čili vlastně ta zpoždění v tom regulačním obvodu uměle větším, což je do jisté míry protismyslný postup. Čili záleží už tady hodně na tom, co je vlastně naším cílem. Pokud by naším cílem bylo skutečně dosáhnout chování, které by se pro větší zesílení blížilo autonomnosti, tak si tu doplňkovou
matici H zkonstruuju tak, abych dostal v součinu matici Pn krát H, která bude mít dopravní zpoždění na hlavní diagonále vždycky nejmenší, čili zpoždění v těch mimodiagonálních prvcích vlastně tou maticí H větším. Případně lze uvažovat třeba nějaké částečné autonomnosti a podobně, pokud bych takhle vnášel příliš velká dopravní zpoždění. Příklad takového kombinovaného návrhu pak může vypadat takovým způsobem. Tady třeba mám nějakou přenosovou matici, která evidentně nevyhovuje tomu požadavku, že zpoždění na diagonále je to nejmenší, protože tady je to splněno, tady to splněno není. Čili já si tam do série dám takovouto matici H a tím pak v tom celkovém chování matice H plus ta vlastní přenosová matice dostanu přenosovou matici tohoto typu, která bude vypadat tak, jak je to ukázáno zde, čili tady už ta zpoždění na hlavní diagonále jsou ta nejmenší, ta ostatní jsou stejná nebo větší. A na tuhletu matici já potom aplikuju ten už tady ukázaný návrhový postup, čili najdu si matici L, která je označená LH, protože je to matice, kde vytýkám diagonální zpoždění už z této matice Pn krát H a najdu si jí odpovídající matici GF a tak dále. Nicméně vidíte, že tato matice LH má třeba tady zpoždění 7, zatímco ta původní přenosová matice tady měla zpoždění 1, čili dosáhnu chování, které se blíží autonomnosti, ale za cenu, že jsem některé regulované veličiny uměle zpozdil, poměrně hodně v tomto případě, čili je otázkou, jestli mě to stojí za to, či nikoliv. To už záleží na to, o co mě konkrétně jde, čili můžu si také pak zvolit tu druhou variantu, kterou mám tady, kde mám jenom částečnou autonomnost, můžu zkoušet další varianty, to už je pak věcí cílu návrhu. Fakticky by ty situace, kdybych tu strukturu toho zobecnělého kompenzátoru zpoždění použil, těch situací už není mnoho, čili uvádím ho tady jenom pro plnost. Čili podstatný závěr je ten, že smysl prediktor mohu na mnoharozměrové systémy rozšířit. To rozšíření je v zásadě použitelné, pokud se dokážu dostat do stavu, kdy přenosové matice řízené soustavy mám na té hlavní diagonále vždycky ta nejmenší dopravní zpoždění v rámci příslušného řádku, čili jinak řečeno, dokážu si spárovat akční a regulované veličiny tak, aby vždycky ta regulovaná veličina reagovala na tu svoji akční veličinu s nejmenším zpožděním a na ostatní akční veličiny reagovala se stejným nebo větším zpožděním, přičemž
cenu, že obětují částečně požadavek autonomnosti nebo asymptotické autonomnosti, anebo musí obětovat požadavek dokonalé kompenzace zpoždění a dostanu regulační obvod, který se alespoň asymptoticky k té autonomnosti blíží. Měli byste si teďka ukázat na cvičení, jakým způsobem se to chová na reálné modelu, simulované modelu reálné soustavy. Uvidíte, že i přes tyhle ty problémy a určitou nutnost volit mezi tím, co vlastně chci dokázat, nacházet určité kompromisy, je možné dosáhnout lepšího chování, než pokud bychom použili čistě jenom PI regulátory, zcela nezávislé, bez jakékoliv kompenzace zpoždění. Samozřejmě lepšího chování zase s tou podmínkou, že to dopravní zpoždění se nemění a že ho známe, nebo že to dopravní zpoždění se nemění a že je známe relativně přesně. Tak, že to je pro dnešek vše.